Kateřina Maňková před malou chvíli vyhrála první kolo tady na ITF turnaji Vista Prague Open 2017, když porazila ve třech setech německou hráčku a třetí nasázenou Katrin Gerlachovou v poměru 6-2, 4-6, 7-6, 7-3 v tiebreaku. Kateřino, jak jste viděla ten zápas? No, bylo to nahoru dolů dneska. Já jsem začala celkem dobře. Celkem jsem se držela toho, čeho jsem měla, že jsem jí tlačila, a ona není hráčka, která asi na mě nastoupí a bude hrát, že mi to jakoby zabije hned z prvního, z druhého míče, což zase celkem mě vyhovovalo, protože jsem toho moc za poslední dny nenahrála, tak jsem se aspoň mohla celkem dostat do rytmu, do hry, a to nebylo špatný. No. V druhém setu tam mi úplně odešel servis, čehož soupeřka využila, takže i proto ta otočka v tom druhém, no a ten třetí, tam bych řekla celkem boj o každý game, o každý míč, tam jako mohla vyhrát kterákoliv z nás už. Pojďme postupně, první set, co se v něm ukázalo jako klíčové? V prvním setu, já nevím, čím jsem se zabývala, se to úplně vůbec ten zápas dneska nepamatuju, což je u mě divný. Ale v prvním setu, já myslím si, že jsem jí přetlačila, že tam celkem jakoby neměla moc co hrát. Co jste si říkala před začátkem druhé sady, no, s čím jste šla do druhé sady? A šla bych to vyhrála ve dvou setech. Což se asi trochu nepovedlo, a z příčina toho bylo asi o to, že jste se nemohli ani jedna opřít o své podání. Vy jste klíčový moment asi přišel v desáté hře, kdy jste přišla o své podání. Co se tam stalo? Já myslím, že tam bylo klíčový hlavně udržet si servis v dnešním zápase, což je jakový srandovní, ale ani jako asi já jsem docela dobře returnovala a ten můj servis byl fakt jakože hodně slabý, takže tam jsem pak změnila trošku taktiku v tom třetím setu, že jsem šla co nejvíc přes první podání, no, a to byl klíčem, myslím, klíč k úspěchu. Třetí set, tady jsem si poznamenal desátou hrou, kde jste nejdřív ukouzla, pak tam byly tři breakboly, dva matchpointy, následně přišel break soupeřky, jak to tam probíhalo, vzpomenete si? Jo, no, tak se stavou 5-4, tam jsem měla matchboly, no pamatuju, no, tam celkem vždycky jsem dobře zahrála na mou výhodu, na to jsem, že jsem si vypracovala třeba matchball, myslím si, že jestli jsem tam dva neměla, ale vždycky teda dvakrát se mi stalo, že ona dobře, myslím, zareternovala, že tam jsem to ani neskazila, ale prostě dobře zareternovala, tam jsem celkem si nemůžu úplně nic extra vyčítat. Zároveň jste tam i uklouzla, nebála jste se tam hlavně kvůli těm vašim zádám? Ona mě tam prohodila, takže já jsem se tam jakoby snažila skočit, že jsem si říkala, tak skočím a třeba to tam vyjde a už bude konec zápasu, ale ono to nevyšlo a konec zápasu nebyl. Tiebreak, co v něm rozhodlo? Já jsem zpřesnila a hrála jsem ještě i přesto celkem rychle, takže tam jsem jí, bych řekla, docela i přehrála. Vy jste se spolu potkali naposledy v roce 2015 v Německu v Karstu na Koberci, tam jste vyhrála 7-5, 6-1, vzpomněla jste si na ten zápas? Ne, ale tady kamarád mi ho připomněl, takže před zápasem pak jsem si na to vzpomněla a bylo to na Koberci, takže to bylo úplně o něčem jiným a ona byla ještě mnohem mladší, takže mnohem méně zkušená než je teďka, takže moc z toho si vzít nedalo, jenom jsem si pamatovala, že má backend jednoruč, takže spíš využít toho backendu jednoruč a hnát jí přes něj. No. Tak díky a gratuluju.